přivezl ukázat, respektive vám, tři stroje z mý sbírky, kterou prezentuju veřejnosti, buď to v rámci výukových programů pro děti ve školách, anebo na příležitosti různých akcí, kde se shromažďují lidi a kde chtějí vidět něco zajímavého. Máme tady, jak jsem řekl, tři modely. Toto je můj nejnovější model, který jsem dokončil relativně nedávno. Je to parostrojní pila, která je stylizovaná do první republiky. A já jsem si dovolil tedy připomenout své slavné předky a tu pilu jsem takhle dedikoval svému prapradědovi Gustavovi Vaváčkovi, který žil v Praze. Tady má takovou ceduli. On teda nikdy parní pilu nevlastnil, ale aspoň teda teďka už jí mám. On byl vrchním celním ředitelem. Takže já jsem udělal tady takové překvapení. A pilu pohání originál parní stroj z roku 1920, historicky, ano. To znamená přestulec stará mašinka. A když se podíváme dovnitř, tak tady máme katr, který je taky z roku 1920 a cirkulační pila je z roku 1905. Jedná se o originální předměty, který jsem získal z zásložitých situací v zahraničí. Oba dva předměty jsem rozebral, zrestauroval, protože byly poničené, samozřejmě jako parní stroj. A teďka si zkusíme teda vyzkoušet, jestli ta mašina vůbec jede a jestli nám ta pila se roztočí. Takže, my tady v první řadě zapřáhneme parní stroj za pilu pomocí transmisního převodu. Zavřeme topeniště. Nalejeme tajuplnou kapalinu tady v tom žbánečku. Možná někteří znalci by mohli identifikovat čutný a řekni, co v tom je. Dobrý, jasný. Takže je to teda alkohol, není to Slihovice, nebo to specifikovat to, tady by se někdo napil, tak by bylo rychle teda pod parou, jak se říká. Takže já tady tam s dovolením dám palivo. Tak, to by šlo. Já jsem ty stroječky teda zahřál, aby se to rychleji tady zprovoznělo. Protože od Luboše jsem dostal pokyn, až lusknu prstem, tak to musí jet. Ale to u páry nejde. Takže zatopeno máme, v kotli je voda a teďka počkáme 50 minut. Protože to není opravdu jako elektrika, že zapneme, ne, já si dělám legraci. Doufám, že to bude mnohem dřív. Jak jsem řekl, parní stroj jedná se o stacionární takzvanou lokomobilu. Stroje, které poháněly továrny, fabriky, chcete-li, a původně sloužily jako hračky pro děti bohatých rodičů. A nebo také jako výukové modely pro školy, případně jako technické modely, které byly předváděny jako miniatury potom ve velkých fabrikách, že ukázali, tady máme takovou mašinu, můžeme ji přivést fakt obrovskou, dáš do továrny a bude úplně super. Takže, jak jsem řekl, originál parní stroj už hoří voda, hoří uhlík teda, ohříváme vodu, opatřený několika důležitými součástmi, to vidíme potom i tamhle dál, je tady parní píšťala, kterou dáváme signál strojníkům, aby uhnuli od strojů, aby tam někdo nedal ruce, protože to byl průšvih. Dále tady máme vodoznak, to je tady taková trubička, potom se na to můžete kouknout zblízka. Tam je ukázka, tam vlastně ukázaný, kolik tam je vody v té kotli. Pokud by náhodou ta voda klesla úplně dolů, tak utíkejte, protože parní stroj pravděpodobně vyboukne. Když uvidíte mě, jak utíkám, tak utíkejte taky, jo? Vím, co říkám, ale snad to nebude tak tragický. Takže tady za chvíličku to pojede, už to cítím. Tak, tohle, přátelé, je nejmenší parostrojní funkční pivovar v České republice. Je zapsán do knihy rekordů, hodně to bylo, protože mám takový den. Bohužel pivovar je natolik malinký, že pivo neumí vyrobit, ale má v sobě kompletní technologie na výrobu piva. Jedná se o pivovar s kombinovanými varnými nádobami. Je tady vystírací scezovací káť a hrmotovací mladinová pánev. To vše poháněné parním strojem a dokonce my jsme natolik pokrokoví, že jsme si dovolili elektrifikaci od pana Františka Křižíka, takže nám to tady bude pohánět dynamo, že nám to bude svítit. Dále tady máme čerpadlo, štok, na kterém se potom kladí mladina, společná káť, tam se potom dávají kvasnice, vzniká pivo se odbalí potom do ležáckého sklepa a tam vzniká potom to, co se pije v hospodách. Důležitá proprieta, nebo součást, je pivovarský zvon. Podle prastaré tradice, když dílo takzvané opouštělo varnu a přicházelo v podobě horké mladiny na štok, tak se zazvonilo na zvon a dalo se mu takzvaně s pánem bohem, protože dříve neznali moc chemii
a dávali dílo do rukou božích. Ono to nějak dopadne, když zazvoníme, popřejeme si s Pánem Bohem, tak ono to dopadne dobře. Každopádně jedním z důvodů tohoto božího požehnání pro pivovarnictví je taky to, že patronem pivovarnictví je svatý Václav. Jestli znáte, asi jo. Takže za chvíličku si pivovar pustíme taky. Tady už nám začíná vznikat pára, takže za chvíličku parostrojní pila pojede. Já tady pivovar zatopím tedy, abychom se to pěkně rozjeli. Já to tady potom nebudu stíhat, to bude vtipný. Protože u parního stroje člověk musí pořád bejt, aby nedošlo k výbuchu. Naštěstí kotle jsou opatřené pojistným ventilem, který vynalezl velice slavný francouzský vynálezce v 17. století. Možná, že ho znáte, nějaký pan Henri Papin. No, Papiňák. Nejpoužívanější parní systém v současné době. Počkáme. Tak, vidíte to, že pára už nám vzniká. Tak, kluci, já poprosím, můžete ještě kousek dál, protože tady se to bude lítat teďka voda horká, mám to vidět. Takže, přátelé, parostrojní pila, první republika. Povšimněte si zvířátek v té pile. Já mám takovou zásadu, nebo takový už zvyk, dá se říci, že do každého modelu, který dokončím, tak umístím skleněná zvířátka a potom děti mají za úkol je tam prostě hledat. A hledat nějaké souvislosti, proč tam jsou. No. Takže tady jsem si dovolil, tedy aspoň abych řekl, je tady bobr, který má vztah ke dřevu, nepochybně. Potom tady přilítla tady síkura koňadra, která teďka tam se promenáduje. A tady skleněný ježek, ano, čekáš, tam spadne nějaký jabko. No, takže jdeme na to, myslím. Takže historická technická hračka, přes 100 let stará, je v provozu. Vidíme, že pila se nám hejbe, takže si myslím, že to je pořád. Můžete to pomrknout ze všech stran, jak budete potřebovat, aby byl úplně za frajera. Dovolíte, tady takhle se tady vlezu. Musím se tady ještě, že já jsem člověk vypušených možností. Kuriozita roku 2021. On osobně je přesvědč se, že tam je, je tam. Je to tam. Zase to už šavote, že ten hukuj takový do něj. Tak, na to z nějakého pěkného místa.
hlásiče, hlásiče tady není. Takže já myslím, že ideální tady, jo, vypadný, jo, to je dobře. Jo, tak to nebude. Přátelé, pozor, jdeme na to. 3, 2 Slyšli jste, že chceš být takhle blízko, jo? No to už si stavíme na všechny ty 8000, tak tam už není nic překonávat. Jedna, prosím tě, ty v té utěrce ještě jsi úplně takový. Já jsem tam na ty skóry moc nejsled, jo? Jedna, pál. No, to je všechno. Teďka se spustíme lár, jo?